Jirko? Ahoj dá. Jaký je tvůj oblíbený Czech Cloud Storytime? Ty vole, kámo, tak to, ty vole. Vykouřím vám. Zdravím všechny na YouTube i zde na streamu. Je 30.12.2024, je tady 5,5 tisíce lidí na gameplay, což je poprvé a naposledy, co se něco takového stane. A vítám vás u pravděpodobně, nevím jestli největšího co-op lobby, jestli bylo nějaký větší, nechci jakože si připisovat zásluhy nějaký ty, ale myslím si, že to je největší co-op lobby, co bylo na takovéhle hry. Takže pro ty, co nevíte na YouTube, tak dnes bude hrát Fatty Pillow, Herdin, Domson, Žolík, Flygun, Astatoro, Miken, Nesta, Duklok, Freeze, Alkan, Gamer a za chvíli přijde ještě Jirka Král, takže doufám, že to bude hratelný, což já ještě nevím teďka, ale doufejme, že jo. A pokud ještě nemáte odběr na YouTube, tak můžete dát odběr, že jo, takže Jirko? Ahoj dá. Hej, hej, nechte mě. Čau Jiří. Ticho, to je legendary moment. Ahoj dá. Nedáš mi podpis. Jenom jen říct jméno. Jo, dobře. Melišku. No? Chceš sus? Jo. Je potřeba udělat venty. Co to tady děláš? Co to tady děláš, chlapečku? Zaměřím se na tebe. Mám tě tak milké, že tady vidíš, bo. Já jsem ze mnou, ukaž mi na tě. Kámo, Domson nejvíc friendly paprika. Migen! Co? Jak se... Budem dělat komputer. Jsou další dva. Dobrý, tak je nám. Zmáčkni to! No stát to, keď... Na co potřebuji tuhle lahvičku? Dobře! A teď co? A teď co? A teď jaký je tvůj plán, Jolo? A teď co jako? Kam on si myslí, že ryby dávají banter, nebo co? A teď co, Jolo? Ukaž nám tvůj další mistrovský plán. 4, 1, 3, 8. 4, 1, 8, 3. La, gold, stejně jako včera. Gold. Co děláš? Co to bylo? Proč nemůžu vzít tu zbraň? Botav, to se baglo? Co to bylo? To mi jebe na tu kebulu? Kdo to je? To je Honza, Ale ne? proč se díváš jak úchyl a honíš si na tou zbraní jeho? Kámo, Ty to užíváš, že? Kdo to je? Proč nemluví? Co dělat, ty kamo? Ty pičo, ten knížešínek mě ale sere. Každý jeden komentář, který byl u Alešovýho TikToku, byl valid, já s tím souhlasím. Na 100%. Jo. Jirko, ty jsi Kámo, ty nedáš Jirku boukáš. Pojď mi tu boukačku, jak to jde? Ne, tam není šťáva do píče. Jsi to ty. No a jaký zvednu teďka mi řekni třeba? Levým tlačítkem. Paní nám jezdíš levým tlačítkem. Čet, kolik lidí má Dušan na YouTube na streamu? Amo a trajem. Levě prostě střílíš. A musíš mířit na hlavu. Takže takhle. Sorry. Ne. Počkej, Jirko, halo, Jirko. Sorry. Klasický Jirka. Vysvětli, proč jsi to urobil. Kámo, já ani nevím, co sbírají věci, vole. Klasický Jirka. Proč jsi vystřelil? Koho jsi zabil? Herdin se stejně hýbal, kámo. Nikoho jsem nezabil. Oni robili skener, Nikoho jsem nezabil. Herdin to byl. Dobré.
Já potřebuji potkat Jirku a zeptat se ho, jaký je jeho oblíbený storytime. Jirko. Já mám důležitou otázku. Kam? No? Co? Co kam? Kam jdeme dělat questy? Ne, důležitá otázka. Jaký je tvůj oblíbený Czech Cloud storytime? Ty vole, kámo, tak to, ty vole, to máme na dlouho, vole. Počkej, zavlej ostatní, svolej porady, to je tady problém. To není jen tak, vole. Počkej. Takže, hele, jako, nepovedená trojka samozřejmě, to nemůže takhle, vole. Počkej, kdo je tady to, kdo to je? To je Alkan, Je tady sklo asi. No je, asi jedno. Poslouchej, já mám nejoblíbenější storytime mám, jako nepovedená trojka je dobrá, vole. Mám v negliže, ale sex na křižovatce taky dobrý. OK. Ale úplně nejradši mám prostě jako Diablo, protože to byl jeden z prvních, který jsem slyšel. Diablo jak hodil Rusáka 30 metrů z fronty? Jo, přesně tak. Přišel udělal takovou hakemachatu, nebo jak to jmenuje, ten úder. A udělal takhle a letěl asi 30 lidí dozadu. A vyletěl, jestli znáš, jak je Nový Smíchov, tak od JRPčka až ven těma dveř. Nový Smíchov tramvaj. A pak přestal všechno fungovat. Ježiši Kriste. No a to prostě, kámo, já jsem to viděl. Já jsem to ukazoval i Žolovi, vle. I Žolor dokazoval. Jako Žolovi? Kámo, tyjo. Ne, to prostě, kámo, já to miluji, tyjo. Co děláte? Proč nemáte chlapí? Storytime. Jaký je nejlíbenější storytime Czech Clouda? Počkej, neříkej, že... Počkej, tvůj jaký je nejlíbenější? Nám řekni. Já ho neznám, nevím. Ty neznáš storytime? Kámo, počkej, jestli Pety neznáš storytime? Co on by u toho dělal, vole, on se zbláznil. A on je má všechny smazaný. Ale já je mám uložený. Yes. Kámo, ale já... Hej, kdo jste háží s bouchačkou? Já, to jsem já. No, dobrý. Já jsem šerif. Ukaž, můžu si půjčit? Jirka na tuhle otázku čekal celý svůj život, mně se taky zdá. Vole, dívej, on má 2 zbraně. Jirko, psal mi tady někdo, že ty si čekal na tu otázku na oblíbený storytime celý život. Ne, kámo, já to miluju. No já vím. Ty vole, počkej, jakože, třeba... Kámo, to jsou jako momenty. Třeba když on prostě nám začne povídat, jak tam pro ně prostě přišli ten sekuriťák a prej. Co to je? Co tady děláte? Co tady děláte v těch garážích? Když tam tady Diablo 3. Cože? Dneska vyšla Diablo 3? A najednou... zmizel. A najednou se vypařil a pak jsem šel a Stega mi říkal, že jsi koupil ještě 3 kopie. To je jako poslední nějaký, budu si taky koupit 3 kopie. Vole, střih, ráno, no. Ráno jdeme do Ahazy, stojíme v taky jste na Diablo 3. Vole. Já se nemůžu nadechnout, už to neříkej. Počkej. No. Švédská trojka, kdy on, no tak jsme jemu bylo asi 15, jo. A jeho řeč typu, že no přišel jsem k ní domů, klasika mě k tomu šklíče, že ho chtěl jsem tam furt. Takže přišel jsem, vyzlíkl jsem se, zval jsem si boty, říkal si, ty vole, kámo, kdo přijde domů vyzlíkne se, pak až si zhová boty. Ale OK, určitě to trošku, ale dobrý, beru to. Pak, že tam chodil do vany, nebo dal si vanu. Říkám 15, OK, dobrý. Pak přišel, no takže moje současná svojí bejvanou tam prostě rozdávají, jako. Jo, 69, tak řekneš, jo, jasně, to určitě, vole, to je havej sen každýho, vole, jo. A pak přijde máma v negliže, jo, a najednou, vole, on řekne, dobrý, dodějte si to tady, a šel za mámou, dá si kafe. To mě úplně rozsek, vole. Jdeš mě bej, hej, pomoc mi! Hej, ty tady nebojte, rozsekám na si zemře. To tvoje emoce, ty kokot! Co je? Do listů.
Tak pojď se mnou, víš, že je jeble, ty jsi jedinej, víš, že je jeble. Ještě Jirko, ještě si neřekl to, jak je nafotil u toho nakonec. Kam jdem? Jak je... Vyfotil a... No? Vyfotil je, pak kámo, Chlapi. to je jeho kariéra. A prodával fotky a za ně nakupoval kartičky do Hearthstone. Ne, to nebylo do Hearthstoneu, to byly Magicy, ne? Nebo co bylo? To byly Magicy, Jo. ale pak už to chtěli úplně A už konec cíga pauzy a jdeme robit tasky, chlapi. Ne, to je důležitý, poslední story time. Dušane, jaký je tvůj oblíbený story time? Poslouchej, poslední věta, pak už to chtěli úplně všichni, učitelé, no a to už nešlo, tak jsem toho radši nechal. To tam řekne, vole. Takhle to tam řekne, kámičo. To je bagor, vole. Dušan, jaký je tvůj oblíbený checkout story time? Ty magore, tak to nemůžeme začít toto teraz. No my už jsme začali, pojď, jenom se přidej. Nemám na to s tou borkou na náměstí, či čo to bylo? Na křižovatce. Áno, to mám rád. Kuci a nebo tady máte, vole, debatní proužek. Já tady jsem sekuriťák, vole. Já taky. Co je tady? Ty magore, tak to je... Co je, vole? Co je, vole? Co děláš, Jirko, ty vole? Čo to bylo? Jirko! Nech to. Ne, nech ho, nestřílej. Jirko, prečo si ho zabil, povedz to. Nestřílej. Prečo si ho zabil? On nám rušil. na mě, Freeze. Nás rušil. Starý, ty máš nožik, že? Hej. Tak co je tady? Já nevím. Já nejsem pokračkou, imposter, vole. ty jsi imposter, Jirko? Ne. Poslouchej, Apej. No, pojď. No a... Tak on ještě třeba říkal, že na tu akcičku, vždycky on, on říkal třeba s náma, když byl na tom Red Bull ultimátní hráči. A já jsem tam byl na té akci, chápu? A on prostě, no a teď tam chodit prostě za náma. Bylo to top manažeři Red Bull. Kámo, to byl, jsem byl na stáži. Ten typ tam byl 14 dnů, vole. Já jsem to pak pouštěl, tomu nevěřil, co mě... Představte si, top management Red Bull a říká, Checklaude, pí. A já v tu chvíli jsem věděl, že nemůžu uhnout. Takže nevím, jestli někdo víte, co znamená loď. Prostě, já nevím, to stál 6 Red Bullů, vodka, vypil jsem to. Ano, střih a tancuju na parketu. No prostě, vole, on prostě to měl vždycky, vole, že, ale... Střih. No a tam mimochodem Ne, on neříká střih, on říkal blik. Jo, blik. Blik, vždycky blik. A to byl ten ultimátní hráč, mimochodem, kde si přišel ten Fety pro ten podpis. To byl ten samý event? Yes! Ty vole, teď se to všechno propojilo. No. Takže tak. Čekal ty můj... Ale jako já, teď, počkej, aby to neznělo, jo? Teďka bych to řekl, tobě to můžu říct. No jasný. Já jsem to fakt měl rád, ty timey. To nebylo, že bych si to dělal prdel. To prostě já jsem to bral tak, že jako když někdo vykládá historku a ty si říkáš, OK, něco, jako když je někdo stand-up komik, ten, jak se jmenuje teďka ten, no to je jedno. Já si nepamatuju z Ostravy, no to je jedno. Prostě, Ruda, nebo co z Ostravy? Ne, ten z Ostravy, ten... Kozub. A když říká stand-up komik z dětství a ty řekneš, jo, tak něco je pravda a něco si vymyslel. Jako když Fety říká historky, řekneš si, jo, něco je pravda, něco si vymyslel. A tím, jak to popisuješ, OK, ty počkej, ty jsi, on tě slyší určitě. Ne, neslyší, ale... Ne, on je mrtvej, on nás poslouchá určitě. Jak víš, kdo je mrtvý a kdo ne? No nevím, myslím si to. Je to tady? Okay. Poslouchej. A teďka. Ty vole, třeba, to bude hrot. Jo, když prostě ti někdo říká historku a tak řekne, Fety, když říkal historku třeba o tom, jak se dá na vysací hajzl, že nemůže se dát na vysací hajzl, tak prostě to přibarvuješ, že jo? Neřekneš, no já si nemůžu se dát na vysací hajzl. Ne, byla nuda. A tak jsem si já vždycky říkal, že i ten Checklaud ty historky prostě přibarvuje, aby to bylo prostě jako vtipnější. No? Takže já jsem to nebral, že jako se mu směju, že no ty vole, to je debílek, vole. Ale mě to regulérně bavilo, vole. Já jsem to miloval, takže každý, když jsem měl debilní náladu, když se mi fakt stalo něco jako shit, tak jsem si pustil jeho storytime, kámo, my jsme to poslouchali s bráchou. Flyganovi jsem to nepouštěl, ale Žolíkovi jsem to určitě pouštěl. A vím, že ještě Vláďovi jsem to pouštěl. Vím, že jsem to pouštěl Hrdinovi na streamu. A pak on se urazil, vole. Ale já byl jeho největší propagátor. No on se... Počkej. Ne, on se... Šlobo, si to nezaslubujeme. Ne, nemám.
On se neurazil, on řekl, že se mu ozvali ty lidi, že se poznali ve storytimech, že jo? No tak já tomu nevěřím, vole. No tomu nikdo nevěří. Ale Kámo propagoval ještě dřív, než já ho postrala péro. Cože? Normálně, abych jí chtěl sehnat a slyšet její stranu. To říkal, ale to nebyl storytime to. Proč fajtíte spolu? Prečo? Co se tady stalo? Jak to vysvětlím těm, co teď přijdu? Kámo. Fety si usral. Já nevím, co se stalo. Proč držíš ten... Už je tady po třetí, ano. Zjistí, že se nic od minula nezměnilo. Že jako se záhadně neobjevily náboje v té brokovnici, co tam zahodil, tak teď to... počkej, schovává filtr. Tady za roh. Schov to někam. Jo, udělal to dobře. Ale to nešlo. Ne, teď to pojď. Tak ty jsi debil, fakt debilní. Je to hodně v pohodě. Šanovi, běžte po Dušanovi, kluci. Vykouřím vám, teda pochválím vás. To nestíhaj, to trvá hrozně dlouho. Ty vole, ne. Ne, oni to stihnou. Ne. Devět, 5, 8, 1. CTRL-Q je emot? What? Nevím, vole, ten šroubovák, já nevím. Drž piču, bohužiaľ, dostal si košice, kamo. Dostal si košice, kamo. Áno, pôjde, kamo.